Jen vítězové vědí, že úspěch není o štěstí. Úspěch je volba. Normální lidi se asi nejvíc bojí toho, to tam v životě pořádně poslat, jako no. Díky tomu, že mi táta vozil, věděl, když by na mě přísnej, že prostě to dotáhnu někam dál, no, než tady na okraj vesnice. Zvláštní, že dneska každý ví spoustu věcí o japonských samurajích, ale o tom evropském bojovém umění se toho vědělo relativně málo. Bylo by naivné povedat, že já vím přesně, jak to bylo. No to nemůže vědět nikdo, protože my můžeme vědět část té pravdy. Ten šerm má ještě jinou úroveň než jenom bojového umění. A pozor, já si bojové umění jako takového vážím. Jenom nejsem ten typ, který se připravuje na třetí světovou válku. Víc mě baví ta fantazie.